taky mentál, přihlám. Čau, to lidi, tady Mavek, vítám vás u nového videa a toto video bude další Roblox a tentokrát, jo, konečně, tentokrát budeme hrát útěk z vězení. Dá se to tak říct a je tu se mnou, je tu se mnou můj pád do voidu, dejme to. A je tu se mnou Matějů. Jsi si udělal papa, rip. To mě zarapí. Počkej, to mě zabije? Jo, to mě zabije. Ta pára. Holy shit, jo. Musíš přeskakovat, to je jasně. Ne. Ne, zase byl. Ach jo, já jsem fakt mental. Dobrý. Ne, tady je druhej. Jo, jsou tam dva, no. Já jsem taky mental. Já jsem taky mental, ty vole. Zraně si mě potom najde, když si to vlastně budu dělat. Počkej, tudy, ok. Buď. Zraně si ho nenapíchneš. Jo, jako já. Ty vole. Já teda říkám, jsem na stage 4, já teď jsem na stage 3. Fakt? No. To je láva, jo. To je láva, kámo. LOL. Ne! Já jsem spadl do té díry. Tak já si tady budu koukat. Holy shit! Ach jo lidi, já se to potentuju. Kamo. Dobrý, hop. Hop, easy, a jdem dolů. Hele je, nazdar. Ale ne. Ale ne. Já to viděl na tý obrazovce. Co jsi viděl na tý obrazovce? Já to nic neviděl. Tam běž první. Kamo. Ty vole, tady nem... Tady jsem skér, tak tady si tady koupil. Tady na mě něco bofne. Dead end. Dead end. Ty policajt tam dole! Kamo, holy, hol, kde jsem, Matez, kde seš, jo, dobrý. Já nevím, kde jsem měl skočit, popravdě. Počkej, já jsem to měl zapnout, ne? Ty jsi to měl zapnout, ty mentále. A jak jsem to jako měl vědět? já jsem ti to zapnul, kámo, já jsem ti pomohl. Yes, tohle jsi to měl. Respawn. Kdy to bylo? What, ne? Kámo. Taky si jo. Jo, já to chápu. Mhm. Tak tohle jste ale pěkně svinářský. Ne! Pěkně svinářský. Hej lidi, u tohohle zůstaneme asi nejdýl reálně. Dobrý, už to jde. Nebo nevím jak ty. Ne, já to musím dělat s první osoby, protože jinak to nechytí, dobře. No nic, já to asi taky budu dělat s první osoby, protože jako... Jinak, teď se soustředím třeba nejvíc. Yes, easy. Kámo! Takový kousek a byl bych mrtvej. Easy. Ne, já chci před... Ach jo. Mě to zabilo. Doprte. Kde seš? Furt tam seš na tom. Furt jsem tam na tom, no. Hochu. Schody. Ochu, ne, do pr... Ne, tam nejdu. Kurňá. Tam bez tebe nejdu. Nebo ne. Tak jo, lidi. Ježišmarja. Máte se teď. Já jsem teďka dostal dostal infarkt. Infarkt. Maty infarkt. Moc tady zabilo. Ne. Ne. Dobrý. Takže to budu dělat zase stejně. Jo, nazdár. Dobře, ty. A jdem. Teďka bys první. Kam? Sem. Tady. Tady. Ne. Don't get too close, máte zdrhej. Don't get too close, víš co znamená don't get too close? Znamená nechoď tak blízko. Oh shit.
No. No. Kdo by to sakra dělal? Ale bio, já když se to měl všebíšit, tak jen zabije, aha. Holy shit. Ne, už zase. Ach jo. Zatím. Ah, Ludia, som zpět. Do frása, hej. Tady bude těch problém, pane. Dneska bych to... A! Ne! Jau! Prosím tě, mě to nespadne tam před to. Jau! Maty, jsi tu se mnou? Tady jsem. Čau, jsem taky. Jdu napřed asi, já nevím, já tam nechci... Já se bojím, že tam bude ten policajt. Kam mě to rozšrotuje? Mě to rozšrotuje. Běž už. Dudu. A teďka tam běž. Let's go. Policajt nás bude nahánět, policajt. Policajt? Ty jsi to hrál už? Ne, ale vím to. Dobr... Vím to. Ty seš, vole. Já jsem se lehl. Já blbej jumpscare. To je hodně blbej jumpscare. Holy shit. Vím, jak mám chodit, Ne! Já se přes to nedostanu. Ach jo. Pan Poliš o mě ne... Tak jo lidi, jelikož nám to totálně nešlo, tak se s vámi loučíme. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte mi odběr. A čau!